Čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu našeho survival světa. Jsme tam, kde jsme minule skončili, v jeskyni, já jsem tady zakopaný. Zekir, ty seš kde? Já jsem těž někdy v jeskyni, nevím kde. Jo, čili budeme pokračovat tak, kde jsme minule skončili, zase budeme pokračovat v těžení. A jak jistě vidíte, jak Zekir taky natáčí. Myslím, že to bude dobrý takový, když jsme každý stranou. Čím jsme byli spolu, tak neřeknu, ale když jsme jako každý stranou, tak to myslím, že bude celkem dobrý, že bude točit taky, abyste mohli vidět a zároveň sledovat, co on tam má, jak on tam fajtí s příšerma nebo nefajtí. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 14. července, 3:45 odpoledne a můžeme jít na to. Spraven? Já jsem jenom vlastně skončil tady v těch kejvce, jsem se zakopával kvůli příšerám. Už si vzpomínám. Takže já tady mám iron. No kejvce má, to je spíš taková velká trhlina. Tak jo, točky. Já už se podívat sem, co tam máš ty? Něco zajímavého? Ani. Uhu, já jdem teraz vykopat. Já tady mám, další cave. Hej, to jsou asi dvě trhliny spojené do sebe. A zase je radně lava, prostě taková ta klasická jedna dvojková trhlina. A že to občas teče voda na ně, ty láva. Ty jo. To je ty vzpomínky, jak když jsem začal s Minecraftem. Tak se mi to teďka všechno vrací. No, zase ti šumí mikrofon, já nevím. A už je to dobré. Mám vodu? Mám vodu. Redstone, lapis, kou, další iron. Já jsem si myslel, že nenajdu dneska žádný iron. To je moc. Ty jsi taky nějaký takový trhně, nebo tam seš? Kakývka. Já jsem těž v trhně. Jo, velká. To, taková středna. To já nevím, jak to mám do výšky, já to mám spíš jako hodně do dílky, to je fakt hodně dlouhý. Jak nevím, potom až se budeme vracet, tak si zase dáme port na souřadnice, ne? Tomu. Já nevím, jestli víš, ještě kde máš branch mine, ten tunel. Ne. Klasika. Skočím mrknout sem. A sem, a tady je konec, čili ty nejsou spojený, ty trhliny. Co tam nahoře? Skeleton? Asi ano, mám nějaký šípy, mám dva šípy. O, malý zombík. Když někde pobíš malého zombíka, nevím kde, ale co mi to znervozňuje. Rád bych s ním, rád bych ho měl s svým zorným poli. Rád bych, aby mě přišel do kontaktu se mnou. To by nemuselo dopadnout vůbec dobře, a už se někam zaučil. Kaj to sem? Je to sem tady. Aha, creeper! A creeper se na mě přišel podívat. Chlapče, chlapče, jsi tam trošku v pasti. Umřeš. Já tady jsme se zakopal, jasně. Tady se teďka uděláme jako i most provizorní. O, ten creeper už je na mě. Kámo, pojď sem. Pojď umřeš. Sleduj. Bum? Ne. Bum? Ne. Umřeš. Jsi mrtvý. What? Co se stalo? Já jsem nechtěl spoložit vodu, potom jsem do toho položil torčku a ta voda zmizela. Co jenom buk? A ta torčka tam furt je? Mhm. O, tady je vody. Jo. O, zombík se spadnul pro mě. Já utáhni, když mi jde. Dobře. Dobře. Další? Ne. Pojď lukem. Jeden šíp. Druhý šíp. Oba dva se trefili. A umřel. Brnko dobrý, drží. To ta voda mě tady celkem vadí. Já tady takovou vůbec stavím. A dobrý, když bychom potřebovali lávu, tak vím kam zajít. Tady je hodně. A pak je tam ještě vlastně ta druhá. O, tam je další creeper. Jak tam stojí? Taková má postavička v pozadí. Já koukal jsem na ten tvůj pohled z minula, to je docela pěkný, co tam měl. Na mě ty diamanty. Jak jsi tam hnedka našel, to mě celkem dostalo.
On si ich najprv ani nevšimol, ten prvý, až ten druhý, keď som ako po ďalší bok. Jo. Jsem koukal dopředu a dovolce jsem moc nekoukal, ne? Když jsem si měl nějak v podlaze ty diamanty. No tak mám si jich časem se všimnu. A když ne, abych tě na to upozornil. Co? Když celkom rád zombíko tu prichádza. Na tam budeš mi někde spawn? No bo, iba malo svetlo tu je. Já tady zkusím zastavit jednu lodu, mě to celkem vadí, ale to jsou potom ještě další tři proudy, takže si moc nepomůžu. Divo, já jsem vyrobil tlačítka. Fakt? Aj. Ty další trhlina. Fakt, ale jo, tady už jsem byl. Jasně, už vím, kde jsem. Tady jsou tři trhliny ve vzdálenosti asi 60 bloků od sebe. Z toho dvě už jsou prozkoumaný a pak v tom půjdu do ty třetí, co jakoby úplně nejdá. Je tady ta trhna, do který se ke mně minule portoval. Jak se mám zapadl do té lávy. O, ta láva tam vypadá hustě. Počkej, jo, ti udělám screen takhle. F2. Teď potom pošlu ten screen, že tady je fakt pěkný tady to. To je fakt pěkný pohled. Mám teoretický miniatur do videa. Hop, hop. Hop, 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 hop. Když mě pěšu do rytím, tak se tu trošku zastavím. Tak jo, však to je správný, bejt opatrný. To je ten creeper. Já to jsem prosvítil, tohle jsem prosvítil, čili já jdu asi do té poslední trhliny. Teďka si jenom vzpomenu, kde byla. Tu? Jo, tady byla, dobré. To tady je lávy. O, skeleton. Blbec jsem skočil. Je, on je blbej, on skočil do lávy. Hihihi. Blbec. Tak dobré. Takže mám tady hodně obsidianu, díky teďka, že jsem polil tu lávu. Hodně vody, hodně lávy, takže vím kam však potom můžeme zajít, až budeme chtít porta. O, diamanty! Hustě. Já mám při sebe 6. Já tady mám jeden zatím vidím, já jenom doufám, že tady pod tím nebude láva. Dva tady jsou. Kaš. Budou tady 4, nebudou. Nebo možná budou dole. Takže jo, 4. Zkusíme ještě nebo dole. Olej, kapo trošku, jak jsem vrátil boky. Kaž. Je tady redstone, jsem odkopal, tak ten si vezmu rovnou. Já hustý. Tak jsem taky lidi vidíte, našel diamanty. Takže už není ze Kirsa, kdo má diamanty. Kolik si jich tam mám? Zatím mám 4, uvidíme, jestli ještě nejsou nějaký pod tím. Ale byla to, že asi ne. Oj, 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 ne, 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 to prdele, ne, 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 to jsme si neujednali. To by nedopadlo dobře. Tady jsem odkopal blok a má na mě vytekla láva. Je pod tím obsidiánem je docela slušně lávy. Tyma, jak se to má odpavit ty lávy? To budu ho kopat hodně dlouho, až budu kopat obsidián železný krumpáč, a co? Počkej, já to udělám jednoduše. Hop. Já to asi vykopu ty diamanty, risknu to, takže... Jeden diamant. Achievement. Vidíš, že jsem dostal achievement? Druhý diamant. Třetí, čtvrtý, jo, fakt tady byly 4. A i tady pěkný 4 diamanty. Když se podívat, jak jsem je našel potom. A pomaličku se mi plní inventář. To by ještě ne? Já už mám plný. Jo. To, redstone. Tady se bojím, že byla láva. Výborně, zatím není. Tady by nemusela být. A teďka tady, to si radši vylezu. Dobré, nebyla láva. Nějaký kód, tohle je dokonce tráva, koukám, že jsem asi v savaně podle barvy trávy. Ne, jsem v savaně. Redstone tam vidím. Iron tu vidím, coal tu vidím, co tu ještě vidím? Obsidian, shooter, tráva. Velká směsice materiálu tady je. Hop, hop, redstone. Taky teďka budeš rozhodovat o osudu. No. Mám tady tu jednu trávu nechat, nebo ji mám skopat? Já to mám trošku skeleton, to je skoro mají osud a pilávy. Už nesu. Já jsem měl taky tady skeleton, ale ten vůbec skočil do lávy. Když se chtěl ke mně dostat.
To je to, že mi zvýšili inteligenci, jak je vidět, tak asi ne. Tak co mám udělat s tou trávou? To je jedno. Řekni si. Zničit, nechat. Vyšňupat. Už není. A zrovna mě z ní vypadly semínka, ty jediná tráva vypadnou z ní zrovna semínka. O, to pičic. Kurňa láva. Dobrý, už nehořím. Tak normálně jsem chytnul od té blbý lávy. O, tohle nebylo dobré. Nebo jo? Bylo to dobré. A vystavíme to ještě takto. Takto si tady udělám provizorní mostík. Jako vedle skeletonu tu je. Jo? Takže uděláme to takto, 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 takto. A bude klid. Však já se ty lávy zbavím. Teď se to bude stát trošku šutru, ale šutru mám dost. Dobré. Lávy jsem se zbavil a co tu je? Nic. Pochopitelně tu nic není. Když jsem probojil skrz mohutné lávové proudy, tak tady nic není. No aspoň tady má pět železo vezmu. Železa už máme celkem dost, ne? Mám pocit. Nevím. Mám pocit, že nějaký boky tam jsou už. No boky, ano. No já si to vezmu, že si budu muset za chvilku dělat nový krumpáč. Kolik má tady ten? 87, no a dobrý, pak mám ještě jeden, takže nemusím zatím. Zombík? Byl tu někde zombík? Není vysoký to je. Ojojoj. Čelízko. Jak nevím, když potom budu mít místo dámešny, co? Mohli bychom si vypadat další železo. Jo, a už víš co? Když tam nechceš průzkumnout? Já. To už bude stačit. Tam to si zabere. Já bych na druhou stranu ty trhliny, jedna strana už je prozkoumaná, na druhou. Já o tom se třeba mrkni na video, to jsou fakt pěkný trhliny tohleto. Jo? A. Jelak, voda nechtěla týct. Neskočil jsem to. Teďka jsem byl sice možná vytrénovaný z parkouru, ale neskočil jsem to. Tak, hráli jsme dvě mapy, obě dvě byly celkem dlouhý. Jednu jsme dokonce přece museli dávat na dvakrát, na dva díly. Ten Trigen. Nevím, jak se jmenovala. Tak se jmenovala ta druhá, už se toho nepamatuju to jméno. Jump Frontier. A jo. Bylo to hodinový. Ale jsem rád, že jsme to dotočili, když to trvalo takhle dlouho. Aspoň na to nemusíme myslet do příště. Co ty myslíš? Kámo, já mám plný winter. Tak bylo čutry. Čutru máme dost. O ně mám aké zahodit. Jo, rovnou ty bloky. Že já už mám teď taky plno. Tak já zahodím třeba pět kostí. Já už jsem kosti asi nechal. Tak snílý maso, ne, počka, to budu potřebovat najít, do chvilku mě dojde. Tak, dva gunpowdery. Tak, já vezmu uhlí. Já jsem to vyřešil tak, že jsem urobil 41 redstone blokov. Já redstone mám 1, 2, 3, 4 staky, jeden redstone blok, kde jsem ho nabral, netuším. Toto vyhodím ještě. A 3 redstone jako dusty. Tady vezmu další kou. Ty já se možná budu moc pomaličku vrátit, protože tady to trhlina, tyjo, není dost tak velká, jak jsem si myslel. Obě dvě části už mám prosvětlený. Takže já se vrátím do Branchmine, co myslíš, mám ještě pokračovat? Jako chceš. Branchmine. Tak máme nahráno 14 minut, tak. A nevím, jestli chceš ještě něco potom třeba o baráku dělat. Co?
Tak ještě jedno jeskyně mám trochu ohledu, já asi těž pojdem. Takže já se ještě tak potom vrátím, stejně ještě to najdu, to bude chvilku trvat. Já nevím, kde jsem, či tu vůbec najdem. Tak já se ještě tak potom povím port na souřadnice z minulého zápisu konzola. Když jsme se spawnuli. A to je za to. Za to ber, za to se bude hodit na koleje. Dobré. Když se mi to tam malinko seká, to by už se to spravilo. Tak jo. Ještě tady vezmu kou a tam jsem přišel, ne? A jo, tady jsem vlastně zabil to, nebo to bylo tam. Po tam jsem přišel. Tak řekni, až budeš ti povíst souřadnice. A zase jednu jeskyně našel, tak... Jo. Já ti zkusím najít branch mine. Takže mě právě... Tak, byl mě ještě tak torčí. Tam nahoře je zlato a železo, tak já tam ještě se vrátím. A prasku mě ten jeden krumpáč, já si beru ten poslední, co mám. Kolik jsi spotřeboval krumpáčů? Já. Tady je zlato, tam je želízko, takže... Šmejde, skvěle to mě střelilo ze sloupu. To je hajzo, ne, Zekir, pomoc, já mám 3 srdíčka. A kurňa, zombík. Hajzlové, no počkejte, já se musím dojíst, já se potřebuji dojíst. Já nemám jídlo. No počkat, tak jo. Honem, honem, stav boky. Dobré, jsem v bezpečí, a kde mám jídlo? Tam mám posledních 5 kuřat, jsem si bral 12. Dobrý, jsem tady v bezpečí, potom na vás chlapci půjdu, no počkejte. Tyjo, kurňa fix. Fú, tyjo. Fuj, víš, jak jsem se vyděsil teďka? Kde mám věci? Mám ještě místo v inventáři, mám ještě jedno, dvě, dvě políčka, kde jsi? Jsi sportnu? A kde jsi? Já tě nevidím. Tu. Nevidím tě, já tady jdu na toho zombíka a pak mám ještě vzadu skelet. A už tě vidím, dobře. A tady potom ještě někde vzadu skeleton. Ne, tam hraje zombík. Já jsem tam otišel pro to zlato, tam vidíš ten sloup, ale z toho sloupu mě právě se střelil skeleton. A já ho chci najít. No jo, tak. Bacha, zombík za tebou, zombík, zombík. Spadnu do té vody, počkej, já zacpu tu vodu. Že oni skáču do té vody, to skočili tam ten. Tak já zacpu tu vodu. A co jsi tak... Zabil. A co jsi tak zabil? Tak těší pro to zlato tady nahoru, je tam železo vedle toho. Ten skeleton, že mrtvý? Já nevím, já ho vůbec nevidím. Já jsem odsaď utekl, protože jsem měl 3 srdíčka a šel tady po mně, takže já nevím. Aha, tam je creeper, zombík a 2 skeletoni tam. Jaj. Vidíš jich? Já tam mám bubnutý světlo, takže ne. Jak jako... vidím, trochu. A kde jsou, poběž někde ty lávy nebo? No tam na to lávou tam. A jo, tak odnadať možná skáčou. Tady je ten skeleton, tady je vidět ještě šíp. Já zkusím náka, tady jsme skočili. A nevidím je tam, já tam mám žlutý světlo, takže nevím. Já tam vidím k ním. Bude party hard. Tak počkej, já tam zkusím i taky, já zkusím i tady, jak byla ta voda. Hop, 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 snad neumřu. Mám plný srdíčka, že bych nemusel. Jaký jsou zhruba vejšce oproti mně? No, já půjdem za tebou. Zkusím hodit torčku. Ten kol vezmu třeba potom. A, skeleton. Je, on je blbej, on skočil dolů, ale přežil to. Skeleton je dole. Aha, to jsou. Tak? Skeleton po mě střílá, do ryti. Dobrý. Počkej, já schodím toho zombíka. Ty mám, on nechce spadnout. Bacha, jo, zombík je dole. Aha, mám to skeletona prý mě. Bacha, skeleton je naproti, skeleton je naproti, bacha. Já vidím. Jedný já jsem shodil dole, já. Já jsem shodil zombíka. Nemáš Bacha, šipy? Skeleton, já jsem, nemám shipy. Hoď mi šipy. Já nemám. No počkej, mám dva. Tak, hoď mi jeden aspoň. Tady máš oba dva. Tam je ještě skeleton dole pod náma. A XP tam jsou? A já jsem ho nezabil na ty dvě rany.
Já zkusím mít. Teoreticky mě odsaď nemusel schodit. Pozor, já tu si chcem něco postavit. Já zkusím schodit toho jednoho skeletona. Creeper! Dobrý skeleton je jeden dole. Čekej, ne, čekej, zbouli to. No za goby to nie. A já mám vlastně kumpáč. Dobre. Creeper. Bacha, tam je ten skeleton naproti, tam. Já jdu na toho zombíka, ty běž na skeletona, OK? No a komu běžem toho skeletona? Tam je skeleton dole pod náma, že si moc nepomůžeme. Kde je ten je, on po mně střílí do háje. Počkej, já zkusím podlákat a ty zkusit na něj, jo? Tu máme ještě dalšího skeletona, kterého keď zabijem, tak budeme moc z něho šípy. Alebo keď spadne dole. Tak mám jít dolů? Tak počkej, ne. A potom přijít, potom zase přijdu nahoru, tak čekej. Tak se součím ty boky. Kurva. Jsem mrtvý. Zakir? Čekej tam, já se k tomu portu. Já jsem přesně věděl, že umřu, ty vole. A co jsi robil? Jo. Já jsem zkusil nalákat toho skeletona, čekej. Pust mě ven. Já si potřebuji pro věci. Než mě respawnou. Odkopej to tady, prosím tě. Já ale nevím, kde jsi, já tě nevidím. Já jsem za tebou. Potřebuji tě. Díky. Já vlastně nemám ani vodu, co? Ty vole. Tam je furt dole někde ten skeleton. Počkej, já to zkusím takhle podskákat. Tak jich mohl přežít, když bych skočil. A potřebuji ty věci, ty vole. Co mě? Ty vole, hodně jsem toho měl. Dobré, jsem tu, jsem dole. Věci jsou tu, výborně. A na 620. Jeden šíp. Jeden šíp, tak čekej, já nemám aktuálně žádný, takže ti nepomůžu. Tam dole jsou veľa. Tak počkej, já to pozbírám a půjdu zpátky za tebou nahoru. Já si musím trošku srovnat inventář. Jak jsem umřel, tak... O, tady je expu. No, to jsou moje expy. Hele, tady jsou. Mám dva šípy, tady je skeleton, tak toho vyřadím, tak čekej. Tam je creeper. Dobře, mám další dva šípy, takže mám... Kolik šípů? Čtyři šípy, jdu za tebou nahoru. Čekej tam. Kde jsi? Já jsem skočil k tomu creeperu. No, tak čekej, jak mám jít nahoru na toho skeletona? Já zkusím nahoru na toho skeletona, já se jenom dojím. Já zkusím k sobě portnout. No počkej, já se k tomu portnu, to mám v příkazech. Goro na Megazekir. A... To je ten skeleton? No, už není. No dočkej, tady já to zkusím prosvětlit zatím tu jeskyni. Železo, skeleton, ty vole. Au. Počkej, kámo. Chceš ty šipy teda? Zekir. Jich zatím nepotřebujeme, ale... Tak já ti je dám. Už to se hodí a potom nemusí být čas. Tak pojď sem, kde jsi. Ale ta houba, vidíš tu obu? Tam nahoře je houba. Tady máš 6 čípů, máš je za sebou. Já jdu dozadu ty jeskyně. Tak já budu... Další tráva tady je. Jo, ale vědět, odkud jsem přišel, to je otázka. Tady to asi potom vidím, že si dáme port na souřadnice. Je tady to je hodně velká jeskyně. Moc to je zátil, to je hodně velký. Ne, torč. Potřebuji světlo. Nic nevidím, potřebuji světlo. Ty vole, odkud ta voda teče? Čekaj, já se tady to vyměním. To si vyměním za co. Tak no. Já si to třeba volný. Oh, kurňa, jak daleko to teče. Ty vole. To je to vůbec nebude na chvilku ještě. Hej, Zekir? Víš, jak teče ta voda do takový ty jeskyně? Tady je nahoře už venek. Tam už je to nahoře venku, tak. Jestli chceš, tak můžeš jít. Já to tady ještě dotěžím. A tam jsou ještě jeskyně. A říkám, že tady to je cesta ven, takže jestli chceš, tak můžeš jít už ven. Tam to teče zvenku. Jsme někde pod vodou. Ty máš zase mute? Kej, zapni si mikrofon, je to nervózní, když tady s tebou mluvím a ty mě neodpovídáš. No, že to je ten problém, že já ho mám zapnutý, já on prostě je retardovaný. A hovoril jsem to o tom, než si čorka. Takže jsem mi učaroval to železo. Já jsem se to tam pěkně zastavil, tu vodu jsem vykopal, že goro tam skočil. Vítěl železo, ale jde.
tak dobrý, no. Já jí Já jsem chtěl zastavit tu vodu, jenomže ono, když jsem zjistil, že teče z povrchu, tak jsem se rozhodl, že se vrátím. I tady jsem viděl, že jsem ještě nechal nějaký matroš nevytěžený, tak to teďka těžím. Tak já jsem hore, ale nevím, kde jsem. Nepoznáváš to tam? Ne. Počkej, jak já tam hnedka přijdu? Do těch jeskyní vzadu jsi šel? Já jsem šel hore. Jo, že tady to žádu si nešlo. Půjdeš tak ještě zpátky, já potřebuji dozadu to projít ještě. O, já jsem už hore v savaně. To jo, tak ale pojď zpátky do té jeskyně, ne? Pod tím vodním poludem zpátky. Jo, ty už to tady osvětlil. Tě ptám, jestli jsi tady prošel tu jeskyně a ty... Ne, jsem v savaně. Dobré, už za tebo. A šumí ti mikrofon. Je moje chyba. Trošku, abychom věděli, že jsme tady byli. A jsme... tady řeka, výborně. Akorát, já se nemůžu dostat, dobré. Proč mám pocit, že tady tu jeskyni jsme někdy našli? Já nevím, kde jsem, já mám 8. Já si myslím, že jsme měli jít takový od té řeky doleva. Kaj si? To je mesa. Já tady... No, jako by tím směrem podle mě bychom měli jít, tak já nevím. Já nevím, kde si. Já jsem teďka jsem vyprával z jeskyně, dělám tady soup cobblestone, aby jsme věděli, kde to je, když tak. A fotím si souřadnice, takže... 3, 2, mám to i ve videu, výborně. Jsem zpátky. Tu si. Pravně by to mělo být někde tam tím směrem si myslím, že jsme měli bydlet. Tuším podle toho, že myslím, že jsem ho tam teď vedl branchman a já jsem nebyl zase tak daleko od baráku, mě přijde. Já mám pocit, že jsem byl kousit, o, jeskynka. Já tam jdu. Slepica, vajíčko. O, kurva. Já jsem zapadl dolů pavouk, ne. Ne. Kurva, toho není dobré, tohle je hodně špatné. Zeky, portni mě honem. Prosím, portni mě. Slime, a slima. A díky. Fú, tohle nebo tohle vůbec nebyl dobrý nápad tam skákat dolů. Ty vole. To byl hodně špatný nápad. Tam byly asi 3 skeletoní, pavouk a několik zombíků a všechno to po mně šlo. Ty vole. A, domeček, výborně, já věděl, že jsem nebyl daleko. Ty, tak to je celkem blízko ty trhliny. Akorát, že mě, akorát mě došlo jídlo. Budeme se vyspat? Tak já skáču za tebou. A já nevím, máme nahráno 26, skoro 27 minut, tak je na tobě, buď toto ukončíme, nebo ještě budeme pokračovat na něčem v baráku. Co ty myslíš? Jak se rozhodneš? Jo. Takže já jsem přihodil svých 12 zlata. Co robím? Přihodím sem nějaký kol, tady třeba půl staku, stak železa. Další půl staku. Necelý stak železa. Tak. Mám třeba nějaký shooter i ještě jedna věc volná. Jakin. Tak řekni, mám něco přepálit, ještě nějaký shooter. Tak můžeš. Tak já jsem hodím stak kobu. Takže, uklízím. O, mám 8 diamantů, jsme bohatý. Co jsem ještě uklidím? Lapis nějaký. Z redstoneu udělám bloky, takže jeden stack, druhý stack, třetí stack, čtvrtý stack, pátý stack, takže měl jsem 5 stacků, tady vidíme těch 15, to spotřebujeme. Jak nevím, jestli jsi viděl, postavil jsem tady X-ray, takže potom se třeba můžeme ještě podívat, co tady všechno je. Kousíček tady odsud je postavený, takže jde to. A výborně. 37 bloků a... Je, kam jsem ty bloky hodil, počkej. Počkej, Zekir. Čo? Počkej, já myslím, že se vyspíme, ne? Tak je, jdeme čo robit. Chci pojď vyspát, skripři, u baráku. Tak si hoří. Tak já spolej šípy, já nic nemám. Okay. Creeper. Kde? Jakoby za barákem u věže, kousíček, jakoby na úrovni věže. Aha, zombík tu je. Tak pojď. Dobrý den, pane. Hezky to tam tady máme, jo, dobré. No. Kou, kou. To my máme kou. Jo, je toliko zombíko na mě jde. Chceš pomoc? Ne, bodba, jo. V pohodě. Teď se mi to nebude lagovat. Tak už nesu. Hop. Asi na jak spím pěkně. Máme už 7 kostí, asi dobrý.
podobně. Je, tady je Creeper. Ne, on stojí na X-ray. Shizar by s tebou, kámo. Pojď sem do vody, pojď do vody. Výborně hodný chlapec, seš ve vodě. Je, bouchnul a nic neudělal. Blbec. Já se zapnu Particles. No, toto není video setting. Já vždycky zapomenu, kde to je. Tady. Takže Creeper nic, tak co pak to ještě je? Tam je skeleton, tohle přes... Ty vole, co to bylo? Já už myslel, že tady po mistří skeleton, takový šíp úplně. Šipka. Lukostřelník. Tady po mně jde. Pavouk. Pavouk. Tak si hoři. Tak pojď, vyspíme se. Ještě ne. Jalej, už je po večerničku. Do prdele. Kde jsi? Tu jsi. Skeleton. Hejzel. Šajzi traktor. Ty vole, mě nejde, myška! Šajzi traktor. No, mám do šípy. Došli? Au. Nejdeš, nejdeš, kolik nejdeš, šipu? Nejdeš, už nemám. Ne, jak je, ty vole, nezbyl poslední 400 díčka, nemám jídlo. Kolko? Dvě. O, pomáš se mě zabít. No tak mě ser. Mám 11. level. Je 29. Jenom, že já jsem umřel. Přesně nepomoh. Počkej, pat tu. Čekej, já se bojím, že něco přijde dozad, já nemám jídlo, já nemám nic. A v tom skladě, tu nic nepřijde. No, dobře, a mám při sebe jedlo. Dáš mi tak prosím tě něco? No. Já pak už nic nemám. Tak pojď tu a... A, díky. No a... Kam se, kam se. Pozri, urobil som. Až bude, tak... Toto jsem robil. A tě to dáme. A to by se možná většině něco, nějakou speciální místnost nebo někam nahoru bych to dal. Pojďme se, že sem by se to dalo. Ale místnost? Ja, no místnost, aj na, potom na tvary. Alebo by som to dal takto presne oproti. Nejakú chodbičku a tam by bol ten enchanting na poušny, alebo ešte niečo by som tam dal. Nejaké farmy pod zem by sa dali. Farmy. Čo? Ja by som to udělal, že by som to skombinoval, ty tvoje nápady, kaj si. Že... Tam bych se udělal farmy a tu bych se udělal enchanting, že jsme to zkombinovali. Tak enchanting by som dal možno. Počkej, tu je to tak. Já bych jsem dal do té zdi nějak prostředek, tam zkus najít té zdi. Měl by tam vycházet nějak pěkně. A tiž tak přinesu nějaký dřevo, už mám srdíčka. Takže už se vydá ven. Přinesu tiž tak nějaký dřevo, prýzavý. Mhm. A i stone bricky dones. Stombriky, já nevím, jestli vůbec nějaký máme. Zombík tady po mně, jde tady po mně druhý zombík, no to je výborný. Chlapci, jeden po druhým pěkně. Ty první. Au, co mě hituješ, co si to dovoluješ. Pojď sem. Jo, je teraz to ještě válec okolo. Snad se to dlouho nevydržím, ale. To je, jsem to pro několik máme vůbec. To prdele. Kurva. Creeper za strany. No tak ty se směješ, ale má nám odbouchnul postev. Se pojď pojď, co tady způsobil. Tak čo, nemůžu to nějak fightovat s Creeperom. Debil. Sem pojď. Ty, co to bude, já jsem na spus. Či? Možná jo. Co pojď, co tady jo, ten debil... Čo robí, čo mám co pojď, co tady ten debil udělal? Kuk, džuznu. Šajze s tím creeperem, fakt. Musí bouchá, já jsem vůbec neslyšel. Uuu, prdele, nic tě bylo, čo má portuješ? Jsi tam ale zaučil ty lávy, ne? Já jsem říkal zacpí. Já jsem říkal zacpí. O, to bylo. No, ne. Sakra, to z něj nemohu hodovat. Šajze, traktor. Já mám toho skeletona.
Traktor jet, moje skeleton. Druhej, kámo, uhneš. Mám pro tebe nemou zprávu. Oh. Výborně, mám šípy. A to jsi mě fakt nemohl varovat, co? Prostě, ne, on prostě jenom uhne, nebo... A pak mě došlo, teďka mě došlo, proč si uhej, papi, takový, ne! Teď mi to došlo, proč? To má za to. Vidíte o lidi, jaký to je kamarád prostě? To má za to, že jsem oportou. Jo, že jsem ti chtěl ukázat takovou spoušť tady, a my se šel pomstit. Oh, Enderman! A mít na něj? Choď. Počkej, já se dohýluju. Ještě srdíčko a půl. Ještě srdíčko. Oh-oh. Ještě srdíčko. Ne, ne, mám po srdíčka, pomoct, jaký. Pojď sem, hajzla. Kde je? Kde je? Je, on je v pasti, to je blbec. A sakra. Pojď sem. Kde je ten debil? Au. Pojď sem. Hitnul jsem ho, ještě jeden hit a seš mrtvej. Lobík. A tam je ten Enderman. Cikán. Ah, mám perlu. Mám perlu a ubral mě jenom dvě srdíčka spolu se zombíkem. Kdo je fighter? Já. Já uklidním tu perlu, protože bych o ní nerad přišel. Kde je to? O, už máme 7 perel, my jsme dobrý. Creeper! Na tebe si vychutnám zlost za ten zničený původní barák. Mrtvej creeper. Já se jdu levelit, mě to baví. Já jdu hledat creepery a pavouky. Ono, Zekir, pomoc! Pavouk! Už to za chvíli přijde. Neboj se, přijde teda. No, neumřu. Zombíci 2. Jeden už hoří, a proč ten... O, já hořím. Dobrý, už nehořím. Mám vodu, takže už nehořím. Můžu to zapohodit zombíka. Oni jsou lagy, on se to hrozně seká, on je kilometr ode mě. A potom, doprve, už zase hořím. Vodu. No, ještě creeper, no tak. Počkej, já se musím dojít, než půl na toho creepera. Tady jsou dva creepři. Ty, a tady je creeperu jak creeperu. A on ten jeden nespawnul, to je blbec. Další výbuch. Co tu to je? O, trhlina. Mám mini trhlinu. Kousek od baráku. To jo. Já už mám enchanting urobený. Jo, tak já se na to hnedka půl podívat a půl díl skritizovat. Tak čekej. Tak ještě nie je drobený, aby si mi to drvo neprinesol. A můžu za to, že tam bochnul ten creeper? Kdyby tam nebuch ten creeper, tak tu to dřevo dávno máš. Tak můžeš za to, abo těbe buchol. Může jsi nevaroval. Kdyby jsi nevaroval, nemusel bouchnout, že bych stihnul utíct. Jo, no a jako jsem tě mohl varovat, keď jsem byl tu dole v skladě. Jak je celý, byl jsi tady nahoře. Ano, jasně. Byl jsi tady nahoře, proč jsi ještě si říkal, že zdrháš? Pojď takový. Sakra. No. A my nemáme dřevo, takže já jsem zdrhal vtedy, keď iba jsi zatěl ty dva zombici a ten skeleton tam po tebe střílel. No. No, Gora, no, teraz budu hey, ty musíš mít vždycky pravdu, ty musíš vždycky pravdu, prostě. No tak já mám pravdu, takže to mám, no. Já se to jdem sám. Čekaj, už ti ho kácím. Nechcem pokácen, hej, já nechcu čerstvé. Vážně, tak si to dřevo budeš muset dát vykouzit, protože jinak nemáme. Máme poslední plátek, takže si můžeš jedině vzít ten poslední plátek. Ne, iba tu, že je skoro stak dřeva, no. Kde? Z čest jednu. No a ve který? Tady jich je několik už. No v dome. No v domě, ty jo. Aj, goro. Víš, že ta česta do mě už ani příští díl nebude? Ji zruším. Tak ji zruš. Stombriky jsem si nezabral, piči. Nebo vezmu jde pro stombriky a neseber si stombriky. Jsem šel pod drevo, na stombriky jsem ještě nemyslel. Tak jo, čili já tady udělám tu stěnu, takže... Jak se to docela nahoru? Ne, nic tam nerob. Pozděl si, už robím. To je hajzel. Tady to přesně. Tady to přesně. Madama. Fuka malacha. Ty vole. Hovado. What? A mám žlízko. Au. Chceš mě zabít? Aha. Uh-huh. Proč? Ne. Abo si cigán. Ale ty jsi cigán. Nejsem. Vlastně. Nebuď rasista. A ty mám rasista.
jaký je rasista. Já jsem slyšel. Fakt to bylo 18 plus trhodí. Aspoň od týhle tý minuty, což je zhruba 37. minuta. Hej, od tejto minuty, a to tvoje tam neplatí, ne? Neplatí, no, protože já jsem auto. Já můžu. Tak já můžem. Pomoc. Au! Bolí, kurňa, proč je mátíš? Dorobíme to. Výborně. Můžeš dělat. Máš ještě dřevo? Sekej, máš ještě dřevo? Tu máš. Rok. No jako já mám dřevo, já mám... Přes vás taky, ale OK, no. Proč mě to všechno givuješ, pane bože? Na co? Já ti nic negivujem. Teď ti to iba dávám. No pozri, toto bude takto enchanting. A tu naproti by som dal na pouště. No tak, můžeme dát na pouště, ale prozatím tady bude stěna. Nevím, koliko tam je místo, možná bychom tam pouštěl až sem trošku. Poušny, no tak, tady moc místa není, kolik to tam je, to je takhle, že tady je jeden, druhý, tyhle tady jsou ani tři bloky. Tak, čo, možná sem se to dělá při kopě. Buď to tam, nebo sem dozadu, a taky nic není. Strop budeme muset robit s nedrbrikou. Tam vlastně nějaký nedrbriky? Nevím. No to můžeme zase dělat z těch slabů vlastně. Ale kolika ty máš dál level? 29. No, stačí mi trošinku po něj, iba mám 30. Tak bych hledal nějaký creepery. Nebo celý noc, aby šlo by se levely. Děláme si nějaký první enchant. Ne? Veď more, tam v peci jsou 400 taky železa. Tak to by se brat. Já si beru iba tak jedno železo a potom si to zoberu, ale keď máš 30 jo, no tak potom... Aha, došlo uchuje. Kde? Tak tam však dodej, já uklidím do česty dřevo. Máme teďka aktuálně 1, 2, 3, 4... Přes 5 staků toho opracovaného bílého dřeva, takže... Bylo tenkrát výhodný, jsme šli na ty břízy. Bylo pěkný díl. Jsme šli hledat ty břízy. Jestli chceš, já ti tady dám ještě 5 železa přepájit, takže... Tady máš dalších 5. No. A co má stonebriky? Jo, ještě na podlahu. Nebo... Prostě dělá stonebriky. Co? Jo. O, my toho železa máme. A se ještě pálí. Tyhle jo, že já jde za kovu. Je tam kovu tu. To tu jenom těžko. A my dřevo zeky. To je jedno. Bo to je všetko. Treba už robit ten sklad. Mám 32, no tak... 3 diamantíky zoberiem. Jo, dělej na diamantový. Doufám, že padne štěstí. Já nemám jídlo, já si potřebuji fakt to jídlo, počkej. Fortione. Tyvo, skoro jsem robil motiku, ty vole. Ty vole, ty seš byl. No, tak bychom měli motičku, ale to vlastně enchantovat nejde. No. Ty vole, fuj. Nechápu, už si někdo dělá diamantovou motičku. Já si dělám já si vždycky maximálně dělám kamenou, nebo dřevěnou. Ani železnou nepotřebuji. Já si maximálně asi raz zrobil železnou, i když motiku velmi nepoužívám. No, ta hojina mi tu vádí, pozor. No dobré. Já to spravím, tak si udělej enchant, točíš. Aký mám, no, dlouhý, krátký, střední? Střední. Ve svý zkušenosti vím, že střední. Ani je krátký, ani je dlouhý. Je ten dlouhý to většinou bývá úplně nějaká blbost. Teďka jenom efficient. Účinnost jedna, nebo účinnost jedna. Ty vole. Co máš? Taky, co máš? Taky je... Efficiency 4. A jsme bude rychle kopat. Ty vole. Taky to zvěděl. Za 30. Ty vole. Tam mohle za... Fuck out. Účinnost 4. Dobře. Za 30 levelů? Pak to se vyplatí. Proč s takým kompáčem? Ne, tak je tu lava. Ne. Taky kurna víš, jak bylo těžký ty diamanty najít. Musel jsem s takým probojovat s tím holým životem. No to ty tři dia mohly být ty moje, které jsem vykopal za 4 bloky. Alebo to mohly být ty moje 4, které jsem našel v trhlině. Hej? Tak jsem požil. Jsem si musel probojovat přes asi 4 skeletony. Je moje chyba. Takže chceš se pát na X-ray, tady je. Tak to, jestli se chceš podívat, co tam všechno je. Já se potom pám s tebou, já jsem se taky ještě nekoukal. Co děláš? Nic.
Proč tam ta hlina tak divně skáče? Mě tam vadí. Au, ale já se nemůžu odsud dostat. Disko, tu. Disko hlína. Tak jo, třeba tady na tu stranu, ty věš na druhou, potom si to prohodíme. Víš, jak se tady ten X-ray ovládá, ne? Ne. Fakt ne? Já jsem taky popravdě, víš, nebo ne? Nevím, já X-ray nerobím. No a postavíš se úplně k podkům. No, použíš to jako na ty podky. A potom couvneš. A máš X-ray. No, a nesmí se pohnout. Já mám X-ray. What? Já už nevidím, co z X-ray. O, my to máme celkem dost prozkoumaný, hele. What? Hele, tam je velký slaň. What? Já si to nemůžem dostat. Přijel pode mnou jde creeper. Musí skočit jako vymezeníkem. To jsem to ještě laguje. No ve skáčem. Jo, počkej, my jsme tam nevěděli, že je uhlí. A tam je náš branchmine. Tak. Máme opuštěný důl. Taky máme opuštěný důl. Kamo. Pak máme opuštěný důl. A co vnout? No. Mám nic. A když se podíváš jakoby doprava. Toho tam je velký slime. Jo, vidím ho. A tady pod náma dole je creeper. Takový pode mnou. Přímo je. A když se podíváš jakoby doprava. Z tvýho pohledu doleva. Tak tam je opuštěný důl, jakoby si někdo branch mine. Vidíš ten opuštěný důl? Ne. Tak si zlečí under distance. Máme náš uvítací výbor, máme nějaký sloup, co jsme stavili. Že já teraz vidím černý, jak jsem si zmenil ten. To se zase vystup a... A já už taky vidím černý. Zase mi to nevidí. A já tam vejdu. Ty vole, proč nejde? Bavalo to. No co, tak jako vím, že tam je někde opuštěný důl. Kousíček za branch mine. Tam pod... zase. Vole. Hop, hop. Couvnout. Couvněm, no. Chceš tam? Vidíš opuštěný něco? Vidím. Už ho vidím. Vidíš tam opuštěný důl? Tak tam bych se taky někdy zašel podívat. Počkej, jak já ten X-ray vezmu sebe, ale já ho zkusím najít. Já ho zkusím najít, tak já ho vezmu sebou jeden. Zase nevidím už. Takže tak už vystup, dobrý, víme, že tady je opuštěný důl. Takže já se vám zajdu mrknout. No, budeme se jít vyspat, to je noc, a jak na to umřel. No tak já uspím. Tu spíš. Tak se odpoj. Teďka já si chci vyspat taky, a nevím, jestli tady mám uvěřený. OK, vyspaný, a já jdu najít ten opuštěný důl, jdeš se mnou? Jo, máme nether bricks slabý, takže to tam jdem dorobit. OK. Tak vlastně... jdem trošku skladu robit ještě. Dobře. Když pojď se opustěný důl. Tak jo. To by už nebylo opustěný. Tak já to zkusím třeba teďka tady. To tu tady nic není. Takže tady to zkusíme. Jedna, dva, jo. Tři. A kou jsem našel, ty já kopu náhodně a najdu zrovna kou, to je dobrý. Hop. Hop. Tady kouluje. Nevím, kolik máme skla. Mám ještě tak načeřit nějaký písek, když jsem v té poušti už. Můžeš. Mám ještě půlku lopaty, takže já to natěžím. Já včera jsem viděl ten díl, když jsme byli hledat tu jeskyni. Celkem kladný ohlasy na to jsou. Ale zatím mě nikdo nevsal, proč se nám ty vesnice negenerovaly. Koukal jsem už na ten díl. What? Aha, tu. Počkej. No. A dobré, je tu. Tak, to zoberím. Dobré. Jsem pro ten děl vymyslel takovou docela vtipný název. Jsme tu opravdu sami. Hej, to jsem viděl ten názov. A koukal jsi na to video? Ne, bo já jsem vtedy akorát do ženic a mi vůbec nechcelo nic robit, já jsem už šiel to. Spať. Jo. Tak. A to co, já jsem podíváš potom. Máš se zvolu. Večer akurát vtedy. Jasně. Tady počkaj, víte kolik, tady to je. Při to potřebu, takže si tady spustíme jeden písek. Tu si zobrem zase v vodu, oboj nemám, tak. Já jdu zkusit a najít ten opuštěný důsa. Moc daleko to nebylo, že? Jsi si říkal, že se mohl být. Ha?
Mám ho. Je tam creeper, zombíka tam vidím, druhýho zombíka tam vidím. Co to ještě, není to někde spawn? Tak je to dobrý, takže vím, kde je opuštěný důl, teoreticky, já bych se zkusil, jsme se přímo prokopali do jedné schody. A spawny zatím, jo, my to máme fakt hodně proskoumaný o těch jeskyních. Pod tím barákem, to tam nevidí žádného materiálu. Ty hodně. Takže já teďka zkusím jakoby najít, kde je přímo vstup. Co dáme potom? Říkám, mám chuť na tu průzkum, ale ještě ty ji nechceš? Já nevím, tak co chceš potom? Já taky nevím, kolik budu mít místa taky. Taky potom uvidím, kolik budu mít místa. Podle toho se rozhodnu. Dobré. Čím si dva ploty. Ho. Trvujeme kravy. Nejdem framey. Musíme najít planiny. Alebo tady v té savaně by mohli. Tyhle, tady fakt není žádný spawner snad. V tom dole. Jo, dobrý, vidím tam spawner, je to dobrý. Vidím tam spawner. A to je tam jenom jeden. Jo, dobré. Teoreticky to teďka ještě posunu od mobil, takže... Au, au, píchá kaktus. Nusnej kaktus, au. Píchá kaktus. Takže... Tady... Já tady postavím sloup a musím si pamatovat, že jako musíme kopat přímo pod ten sloup. Cobblestone-ovi. A tam se prokopeme přímo do chodby. Tady si to ještě taky pamatuj. Že ten sloup, že to znamená opuštěj jednu. To tady už jsou to sloupy do sebe. Hop. Pojď, pojď. Jedna jsem ten písek. A já jdu těžit ale nějaký ten písek. Kolik mám na lopatce? 96, jdu těžit. Si pamatuju, že jsme raz s kamošom. Prostě jsme mali svět. Prostě jsme mali dom postavený a prostě pod domem jsme mali všetko. My jsme nemuseli vůbec vyjít z domu. Jo? Prostě v tom domu vyjdovali prostě pod zemou. Prostě pod domom sklad a tam jsme mali farmy na zvířata a všetko, my jsme skoro vůbec jsme nechodili von, tři farmy jsme to mali. Ká tady to bohužel nepůjde, že tady hnedka pod barákem je kousíček kyský, což je trošku škoda. Ale ká tam prostě, spojené tam, já jsem to sám kopal tu město na té stromy, ty vole. To bylo něco, co? Ale mal jsem efficiency 5 a unbreaking 3 asi. Touch, takže, ale no, kopat to nebyla sranda. To věřím. Teoreticky bychom teďka nemuseli mít tam všechno pod barákem, ale jako by to zavít do toho kopce, že by baráku vedl tunel, ale do té hory a v té by to mohlo všechno být, co ty na to, nebo aspoň něco. No. Čekaj. A jak bychom museli v podstatě vycházet z baráku, bychom mohli chodit takovým tunelem. Co si myslíš o tom nápadu? Je stone bricky, no mohli bychom tak to urobiť, tu mám goldstone a ještě tak, máme... Lopata už mě praskala, ale tady to už dokopu rukou. To už je tak. Ještě máme. Aha, tam je goro, vzadu. Nic nevidím. Aha, my už nemáme goldstone, ty vole. Nemáme, když jsme ještě tolik. Nemáme. Máme posledné 4. A máme, kolik máme líní? Taká. Máme dva boje z rody, jeden si bude musel požičať potom neskôr na brewing stand, ale to zatím nechám tak. Zatím nech, a tady ještě dotěžím. Magma kill, cream, na ten ghostom ty vole. Tak příští dělám, pojedeme třeba do pekla. No, ale bych chtěl dokončit ten sklad. Sklad, sklad, ale když ho nemůžeme odsekli. Tak, mám vás taky písku, takže já to dám přepalovat. Takže. Čím si jede, tady je stack železa ještě. A hodíme sem jeden stack. Tady hodíme tohle a druhý stack, uklidíme to železo.
Takže a jdu zpátky postavit ten X-ray, kde byla ta díra tam. Prde. Tak a to je dobrý, že tady máme takhle blízko opuštěný dům, mi celkem se klapilo, jsem nevěděl. Říkám, jsem se akorát ten X-ray postavil, jsem jako nějak nekontroloval, co tady je. Aha, takže mi to ještě gosto na intervalní obotě. Tak Kýr, máme natočeno 54 minut, pojď ukončíme to. To už 54. Jo. Ty vole. Tak ono jsme byli celkem, ono jsme byli skoro půl hodiny v té jeskyni, nezapomeň. Ty vole. Ale to děláš příště. Počkej, osi tu ty? Aha. Já jsem tu. To je to rovno, to už máme za chvíli. Pojď to ještě, čo, to máš ještě dost. Tak mě ještě nějaký dřeva, ti pomůžu. Tak to máš takto pauku ti dám. Díky. Dobré, hotovo. Tak, ještě tu mám jedno překvapko. Jaký? Druhý. Skýr. 55. Nechce si říkat po spoložovej brbě. A co? Kolik jich máš tu za? Ještě 16. Ještě na 8. Tak. Toho? Věc nemám. Tak to tady ukončíme takhle? Mhm. Tak lidi, my to tam pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit. Dneska jsme toho udělali opravdu hodně, vlastně jsme doprozkoumali ty jeskyně, potom jsme tady malinko ještě zase hnuli se skladem, taky tam postavil enchantírnu zádu. A pak tomu vynikající enchant. Tak aspoň se ti bude rychle kopat, budeš moc kopat ty tunely tady, co tady potom budou na ty farmy. Tak jo, a my to teda pro dnešek ukončíme, ještě jednou a děkujeme za skvěnutí a zase někdy, ahoj. Čus.